Varlamovem a Alexandrem Ovečkinem. Tam v řadě už je připraven na modré čáře a na tu druhou se teď postav rážky zlatého hetriku. Začíná finále Rusko-Česko se zahajovacími sestavami. Jágr, Vampola, Klepiš, Rosíval, Mojžíš a hned první atak proti této obraně, ale že to zvládli a Klepiš posílá kotouč Vampolovi do jízdy. Ten už je v útočném pásmu. Přižuje obránce Korniev, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Výborně zapracoval v rohu Vampola. Ten puk se odrazil k úplně volnému Jágrovi a Rusové byli úplně zmatení. Zase šli ve 4 proti Jágrovi, Klepiš tam byl úplně sám. To je parádní začátek. Podívejte se, práce Vampoly. Vybojoval puk, Jágr se zbavil soupeře. Jaký strach měl Varlamov z Jágra, podívejte se, jak daleko se snažil proti němu vyjet. A ten snadno přihrál Klepišovi do prázdné brány. Třetí gól Jakuba Klepiše na tomto turnaji. Tak, když Klepiš tak skoruješ, tak by to šlo. To je začátek, 20 sekund odehráno a Česko vede ve finále 1-0. Tak to je šok. Aleksandr Sjomin je v péči ruských masérů, skončil to střídání otřesený, ale teď už jsou na... Ten už ale přebruslil půlku hřiště. Klička na útočné modré nevyšla, ale pozor, Voráček, naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Před branku jde Rolinek. Gól! Kotouč se od Rolíkových prustí odráží, rozhodčí si půjde zatelefonovat, ale neviděl jsem tam úmyslné kopnutí. Tohle bude platit, tohle bude platit. Finský rozhodčí Jari Levonen si podruhé v tomto zápase sundává helmu a podruhé volá video rozhodčího Němce Gerharda Lichtneckera. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gól by měl platit. Žádné placírce nemůže být ani řeč. Nastavená brusle šikovně samozřejmě, ale pravidla na tohle myslí, tohle to musí být gól. Ale definitivní soud vyřkne rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0. Tomáš Rolinek dává svůj čtvrtý gól v turnaji, poprvé při hře 5-5 a srážka Ovečkina s Jágrem. A srážka dalších dvou Rusů vedla tentokrát. 3 Rusové se tam srazili. Vedla tentokrát k našemu gólu. 3 Rusové se srazili na místě. Rolinek se procpal přes obránce. To je to, o čem jsem mluvil. Naši mají víc sil, dokážou se dostat do té šance. A těžce se zvedal Fjodorov. O tomhle tom. Podívejte se. Fjodorov a Ovečkin. Tak Ovečkin trefil špatně. Ovečkin ztratil rovnováhu už v prvním souboji s kolegou. Potom sestřelil Fjodorova. Čas 38-13. Tomáš Rolinek dává druhý gól národního mužstva ve finále mistrovství světa. Po 40 minutách zápasu o zlato nad Ruskem 2-0. Teď zase Ovečkin pálí Bochon, má kotouč pod sebou a zase hodně důrazný Kovalčuk sráží Němce a je z toho šermovačka pěstí. Čároví rozhodčí uklidnili souboj Kovalčuka s Klepišem. 42 vteřiny před koncem třetí třetiny. A Bochoun je prostě nepřekonatelný a když už, tak tam je tyč. To zase výborná Ovečka. Stavil kritický den. Končar má puk po vyhraném puli. Kovalčuk. Přihrávka na Datsjuka, je to gól. 35 sekund před koncem. Pavel Datsjuk využívá přesilovku a překonává Tomáše Bochouna. Teď to Rusové zahráli parádně, tak křižná přihrávka, kterou tam poslal Kovalčuk. Podívejte se, přesně mezi naší trojicí. Datsjuk měl ideální střeleckou pozici a nezaváhal. Tohle už ani Bochoun nemohl stihnout. Tohle ustupování hrají Rusové výborně. Malkin včera podobným způsobem vyrovnával proti Němcům.
Jenom hodí puk do hry. Klepiš vyhrál. Němec vyhazuje. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu.